Je tady Nova Michaela Ochocká a noční televizní noviny. Dobrý večer. Koalice prožívá už několikátou zásadní krizi. Zatím ale vše napovídá tomu, že tentokrát Věci veřejné skutečně ve vládě skončí. ODS a TOP 09 by pak mohly vládnout za podpory poslanců ze skupiny kolem Karoliny Pík. Věci veřejné právě teď jednají ve svém sídle v Praze 5 a tam je i náš reportér David Vaníček. Davide, co je nového? Policisté pátrají po 13-leté Sáře Trnkové z Plzně. Školačka může být v ohrožení života. Musí totiž denně brát léky, protože trpí poruchou srážlivosti krve. Podrobnosti zjišťovala Tereza Majsterová. Terezo, od kdy se dívka pohřešuje? Už ode dneška můžete v Praze potkávat speciální sanitky. Jako první v Evropě tu osedlali záchranáři elektrokolo. Postarat se mají o první pomoc tam, kam by se klasické sanitky jen stěží dostaly. Především na cyklostezkách a akcích, kde jsou velké davy lidí. Skok pod jedoucí vlak. Případů, kdy sebevrazy volí právě tento hrůzný způsob ukončení života, v poslední době extrémně přibývá. Jen za minulý rok jich oproti roku 2010 bylo třikrát více. Zpěvák legendární kapely Elán znovu šokuje své fanoušky. Jožuráš oznámil, že končí se svou kariérou. Ovšem po sérii stejných oznámení v minulosti mu to málo kdo věří. Myslí to zpěvák tentokrát opravdu vážně? Více už prozrádí náš reportér Tomáš Kraus. A v dnešním záběru na závěr se můžete podívat, jak vypadá tanec u tyče v podání indických gymnastů. Ale nebojte se, při krkolomných kouscích se nikomu nic nestalo. A to je pro dnešek vše. Mějte krásný večer a příjemnou dobrou noc.